Takže dobrý den. Dobrý den. My vás tady dneska vítáme. Připravili jsme si video na indickou kuchyni s naší Natálkou Grinvaldovou. Já jsem moc ráda, že jsi přišla, že společně něco uvaříme, pak budeš dělat i svoje recepty. A mé jméno je Lidka Šnogauzová, stránka Lidka a Thermomix 6. Mé jméno je tedy Natálka Grinvaldová a jsem nezávislým obchodním poradcem. Výborně. A tvoje stránka, kde tě pak můžou sledovat? Thermomix Naty. Thermomix Naty. My si dneska ukážeme, jak jsem říkala, indickou kuchyni. Na Thermomixu máme připravený recept, kde jsme si ho na Cookinu našli. Jaký? Mé oblíbené butter chicken. Budeme potřebovat římský kmín, koriandr, chili papričku, kurkumu, masalu, olivový olej, limetku, sůl, kešu oříšky, cibuli, smetanu, ghee máslo, neboli přepuštěné máslo, kuřecí prse a česnek, zázvor. Tak a začneme tím římským kmínem, chili papričkou a koriandrem. Takže máme tam řecký kmín, máme tam chili papričku a máme tam koriandrová semínka. Koriandrová semínka. Výborně. Takhle na vás krásně zazvoní. Výborně. A přidáme vlastně naši kurkumu a garam masalu. Což masala je vlastně směsice takových indických různých koření, jako je curry, koriandr a jako všechno takový. Voní to nádherně. A teďkon tady tu směs přidáme na to kuřecí maso. Ještě tam přidáme olivový olej, zhruba 2 polévkové lžíce, půlku lžičky limetky. Ty už to znáš, viď? Kolikrát jsi vařila? Hodněkrát. To ani nespočítám kolikrát. Tak, potom sůl. Tady píšou půl lžičky. Ano, taky. A promícháme. Tak, položíme tam kešu oříšky. A rozsekáme. Já to udělám. Tak. Tak, další. No, přilijeme 100 gramů vody. A tím si právě vytvoříme naši kešu pastu. Maslé kuře bez kešu pasty prostě není ono. Přidáme tam zázvor a česnek. 40 gramů zázvoru. Dáme další. Teďka to posekáme zase. Skvěrkou hezky setřeme. Přidáme 40 gramů vody. Už jenom malinko. Tak. A budeme mixovat. Tak. Tak, přidáme cibuli. Dáme další. Tak. Další. Tak, přidáme 55 gramů másla. Teď jsem zvědavá. Další. Další. A budeme to restovat 5 minut. A s těrkou bych to asi setřela. Ať víme co. To můžeme taky. A i tady z vršku. Play. Tak, teď tam přidáme 400 gramů rajčat. Já bych to teda dala bez slupky. A já jsem ji ukycela, jak to zkusíme se slupkou. Já to mám ráda, no. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak. A my jsme si připravili vlastně, Natálko, co budeme mít jako přílohu, co je vhodná příloha. Tak my si pokusíme udělat bezvadný nánchlovat. My jsme si samozřejmě těsto teďka zatím dali dělat na Thermomixu 6. Já mám 7 zatím jenom jednu a mám tady ještě 2 Thermomixy 6. Máme spousty zákazníků, kteří mají Thermomix 6. Oba dva recepty zvládáme s 6 i za 7. A dneska si to ukážeme ještě takhle, samozřejmě nevíme, kdy si budete pouštět tohle video, takže aktuálně nabídku máme teďka na Thermomix 7. A tady si ukážeme, jak má Natálka připravený těsto. A jdeme dál. Další.
Tak, přidáme garam masalo a sůl a 70 gramů smetany. 33%. Nejlepší. Super. Tak, Dáme další. ano. Tak, Zavírám. ano. A opět budeme vařit. Tak, dáme play. Paráda. Tak. Přidáme tam naše marinované maso. Tak. A kešu pastu. A teď nám vysvětlí Natálka ten postup, co budeme dělat s tím chlebem. My si ho mezi tím vytvarujeme ty placičky a potom na velmi rozpálený pánvi to tam hodíme. A bez oleje. Už jsem oleje. se na to ptala. Jo. Takže tady bude hodně oleje, Jo. bude na lince, kde si zpracujeme teda Jo. placičky a pak ji Přesně. dáváš na suchou, rozpálenou pánev. Jo, protože je takový domácí způsob přípravy, protože správně bychom potřebovali mít na to speciální pec a to my nemáme, takže si vystačíme s tou pánví, ale i tak je to dobrý. Když to bude Kuboj chutnat, tak třeba budeme mít pec. Tak jdem na to. Tak jo. A my si ukážeme. Takhle krásně, já vám to za chvilinku. Ještě to najde. Ještě uděláme záběr, nafotíme. Voní to luxusně, jako opravdu. Pavlíku, jak ti jdou placičky? Dobře. Ty si máš šikulka. Škoda, že to není maté, svět. Mohli jste vařit oba. Tak příště uděláme vaření pro děti a je to. Vyberete recept a bude. Takže my děkujeme, že jste Nemusím na nás koukali. Určitě vám ještě ukážeme nafocený recept. Uděláme určitě i záběr ještě. A jinak tady vidíte, jak je strašně snadné vaření. S Thermomixem a mezinárodní kuchyně. Výborně. I pro mě, která vlastně jakoby nikdy, já jsem to ani nejedla, je to pro mě úplná novinka, teď jsem na to koukala, jednou jsem vařila na ukázce, tento recept, voní teda božsky, já jdu svolat kluky, aby šli ochutnat a určitě ho vyzkoušejte, protože ta vůně je absolutně dokonalá a chápu, že ta Indie se vyznačuje hlavně vůní. Vůní a chutí, no. Tak jo. Já se těším 17. června na Den otevřených dveří, kde budeme dělat jakou kuchyni? Indickou kuchyni. Takže pokud vás zajímá tento směr, přijďte se na nás podívat. My se na vás budeme těšit, viď? Ano, moc. A my se těšíme na Natálky nový recepty, protože tu Indii samozřejmě může dělat kdokoliv, ale my budeme moc rádi, když nám ji připraví naše Indka. Viď? Ježiš,